Ahoj, jmenuji se Anička a dneska pro vás mám pár tipů na trénink na 10 km. Řekneme si, jaké typy tréninku určitě zařadit, jak dlouho vám příprava bude trvat a také na co určitě nezapomenout. Doporučuji vám určitě se podívat i na předchozí video, kde jsme mluvili o tréninku na 5 km a kde jsou informace, které se určitě dají aplikovat i na trénink na 10 km. Trénink těla je relativně dlouhý proces. Zkuste se proto vyvarovat tomu, že se necháte vyhecovat na závod, který startuje za 2 týdny úplně z nulové zátěže. Pravděpodobně to přežijete, ale nebude vás to vůbec bavit, závod si vůbec neužijete a zvyšujete i riziko zranění. Trať na 10 km je dobrá motivace jak pro mírně pokročilého, tak pokročilého běžce. Pokud jste úplný začátečníci, spíše bych doporučila trať na 5 km, abyste věděli, jak si fyzicky stojíte. Po kvalitně zaběhnuté desítce se můžete začít poohlížet po půlmaratonu až maratonu. Trénink na 10 km by měl trvat alespoň 8 až 10 týdnů, abyste byli v cíli se svým časem spokojeni. Běh je v poslední době velice oblíbený, proto se s nějakou desítkou potkáte skoro každý víkend. Pokud si chcete zaběhnout osobák na 10 km, buďte při výběru závodu velice pozorní. Zaměřte se na takové aspekty, jako je počasí, které je plánováno na daný víkend, počet zatáček, který najdete na trase, jestli jsou na trase kostky a také počet závodníků. Ve větší skupině se lépe schováte a nebudete muset tolik dřít. Určitě se zaměřte i na převýšení, jelikož běh na 10 km do vrchu je úplně něco jiného než běh na 10 km po rovině. Na větších běžeckých akcích jsou k dispozici i vodiči, kteří poběží přímo na váš vysněný běžecký čas a pokud se jich budete držet, tak pravděpodobně toho času i dosáhnete. Tréninky se budou většinou pohybovat od 30 do přibližně 80 minut, to znamená, že i běžně pracující člověk by je měl bez problému zvládnout. Za mě by bylo fajn se připravit alespoň na 4 až 5 tréninků týdně. Samozřejmě záleží, jaké jsou vaše časové možnosti a také jakého času chcete dosáhnout. Dlouhé tréninkové běhy můžete navíc zařadit například o víkendu. Tím, že je takový výběr závodu na 10 km, bude se dobře srovnávat váš progres. Pokud si zaběhnete závod na 10 km na jaře a potom dále v průběhu sezóny, uvidíte, jestli se zlepšujete a zda ten tréninkový plán, který jste si zvolili, je dobře nastavený. Při výběru tréninkového plánu je samozřejmě důležité vzít v potaz vaši sportovní historii. Člověk, který se neustále nějakým způsobem aktivně hýbe, to už je jedno, jaký sport dělá, bude začínat mnohem jednodušeji, než člověk, který několik let nic nedělal. Pokud to s tréninkem myslíte vážně, můžete buď to zvolit nějaký tréninkový plán, který najdete na internetu, ale spíše bych doporučovala skonzultovat tento tréninkový plán buď to se zkušenějším běžcem, který už má třeba kvalitně zaběhnutou desítku, anebo přímo s trenérem. Bude vám to dávat větší smysl a ten progres v tréninku bude určitě výraznější. Tréninkový plán se také bude odvíjet od toho, jestli začínáte běhat v zimě a plánujete zaběhnout závod například v létě, anebo jestli máte opravdu ten deadline, že za 2 měsíce se musíte dostat do formy na konkrétní závod. Pokud už jste mírně pokročilejší běžci, určitě bych doporučovala zainvestovat do Sportestru. I ty levnější modely tak vás dokážou pohlídat v daném typu tréninku, to znamená, že podle typu poznáte, že opravdu běžíte trénink, který chcete a který má v danou chvíli efekt. Aspoň jednou ročně si zajděte na zátěžový test, abyste měli určené typové zóny, ve kterých se budete v tréninku pohybovat. Někdo běhá i pomocí wattmetru, což je relativně novinka na trhu, ale ve vyhodnocování výsledků už je to trošičku vyšší dívčí. Pokud ale jste běžec, který má rád čísla, určitě se dá běhat i podle wattmetru. Aspoň jednou týdně si zkuste dát volnější režim, kdy budete mít den, kdy budete buď to jenom volně klusat, vytočit nohy na kolo nebo si třeba zaplavat. Fajn jsou i kolektivní sporty, kdy úplně změníte vlastně stereotyp pohybu. Na druhou stranu kolektivní sporty jsou celkem typické svými zraněními. A nebo pokud se budete cítit opravdu unaveně, můžete mít úplné volno, ale v ten den tak bych se alespoň protáhla, použila roller, anebo třeba zacvičila jógu. Určitě je fajn jednou za čas zvolit například kryokomoru anebo saunu, podle toho, co vám vyhovuje. Pravidelným soustavným tréninkem se vám začne zlepšovat ekonomika běhu a tělo se začne adaptovat na danou zátěž. Nenechte se ale strhnout prvním úspěchem a
týdenní kilometráž navyšujte maximálně o 10% z té kilometráže, co jste odběhali minulý týden. Každý tréninkový plán je postavený trošičku jinak. Každý trenér má jiné zkušenosti a jiné prvky v tréninku, které mu fungují. Proto vyzkoušejte, který typ tréninku sedí právě vám. Nechte si na trénink dostatek času, nechte tělo, aby se na zátěž adaptovalo a také nezapomínejte na regeneraci. Poslední těžký trénink se vám projeví přibližně 3 týdny před vrcholem, to znamená, že ty poslední týdny před závodem už jsou spíše takové dolaďovací. Vůbec bych se nebála v přípravě zařazovat nějaké tréninkové závody, kdy si otestujete svoji fyzickou kondici a alespoň uvidíte, jestli v tréninku jdete správným směrem. Cílový čas si zvolte maximálně o 5 minut lepší, než jste zaběhli v předchozím závodě. Obecně bych cílový čas stanovovala hlavně na základě intenzivních tréninků, které v přípravě běháte. Základem tréninku by měl být určitě vytrvalostní běh, kdy učíte tělo, aby danou vzdálenost vůbec uběhlo. Tyto tréninky se většinou pohybují při soustavném běhu nad 30 minut a tepově byste se měli pohybovat kolem 65% až 80% vašeho maxima. Celkového týdenního objemu většinou zabírají až 80% v dané přípravě. Vytrvalostním během rozumně zatížíte srdce a cévy, tedy celý kardiovaskulární systém, ale také svaly a kosti. Vytrvalostní běh poznáte tak, že budete schopni v průběhu tréninku bez problémů mluvit. Vytrvalostní volný běh jde využít také jako regenerační běh, který bych zařazovala v přípravě jednou až dvakrát týdně. Použijete ho jako aktivní regeneraci, kdy z noh vytřepete únavu a tělo bude lépe připravené na další intenzivní trénink. Pokud plánujete 10 km v závodě pouze zaběhnout, tak abyste byli spokojeni, že jste to zvládli, je vytrvalost to, co potřebujete do svého těla hlavně dostat. Naopak, pokud si chcete na závodě zaběhnout osobák na 10 km, připravte se opravdu na náročné tréninky. Intenzivní běhy, ať už ty tempové, anebo intervalové, zkuste běhat tak, abyste rychlost dokázali stupňovat. Ne, že poběžíte první úsek na maximum a v tom posledním sotva doběhnete. Úsilí i rychlost by měla být na každém úseku ideálně stejná. Intenzivní běhy bych zařazovala dvakrát až maximálně třikrát týdně. Tempový trénink je základ tréninku na 10 km, jelikož rozvíjí tempovou vytrvalost, kterou budete v závodě určitě potřebovat. Tepová frekvence při tomto tréninku se vyšplhá na 85% až přibližně 90% vašeho tepového maxima. Tento trénink bych zařazovala maximálně jednou týdně a zátěží nebo intenzitou tréninku se budete blížit přibližně vašemu tempu na 15 km, což může být uměrně pokročilejšího běžce, například tempo kousek za 4 minuty na kilák. Tempové tréninky vám také pomohou s ekonomikou běhu a s technikou. Tempový trénink může vypadat například tak, že poběžíte 4 až 10 km v tempu, které plánujete udržet v průběhu závodu, anebo jako kratší úseky, například 3x 3 km, kdy mezikluz mezi jednotlivými úseky bude kolem 3 minut. Intervalový trénink slouží pro rozvoj rychlosti a proto má v tréninku na 10 km určitě své místo. Zvyšuje VO2 max v běžce a také zvyšuje odolnost těla na tvorbu laktátu, což v závodě určitě oceníte. Ideálně bych intervaly běhala na dráze, aby se vám dobře odečítala vzdálenost, kterou máte v tréninku rozepsanou. Intervalový trénink zařazujte jednou, maximálně dvakrát týdně a intenzita by měla být taková, jakou byste běželi závod na 3 až 5 km. Typově se teď dostanete skoro do svého maxima. Jak by takový trénink mohl vypadat? Můžeme zvolit intervaly, které mají vzdálenost 1 až 3 km, které budete opakovat 4 až 8x. Mezikluz, to znamená doba mezi jednotlivými intervaly, by měla být stejně dlouhá, ideálně trošku kratší, než je daný interval. Platí takové pravidlo, že čím kratší je interval, tím kratší je doba meziklusu. Můžete si představit, že zvolíte třeba 3x kilometr s meziklusem 3 minut. Pro zpestření tréninku a také pro lepší techniku běhu můžete zařadit tzv. Stride, neboli rovinky. Jedná se o velice intenzivní a rychlé intervaly v závodním tempu, přibližně na 10 až 20 sekund, které zařadíte například v průběhu vytrvalostního běhu.
Pokud se vám vyloženě nechce do intervalu anebo do tempového běhu, můžete zvolit jako intenzivní trénink například HIIT, kdy zvolíte rychlé výběhy do schodu nebo třeba švihadlo a tělo zatížíte velice podobným způsobem. Jednou týdně bych sáhla po fartleku, případně střídavém běhu, kdy délku rychlejších úseků můžete zvolit buď podle nálady, případně podle typu terénu. Rychlejší úseky můžete opakovat například 8 až 12 krát, samozřejmě podle délky toho zrychleného úseku. Pokud v tréninku stagnujete anebo se připravujete na závod, kde bude i nějaké větší převýšení, určitě zařaďte i trénink kopců. Pokud vás typy tréninku zajímají více do hloubky, můžete mrknout na předchozí video, kde jsem si s Dominikem povídala právě o jednotlivých typech tréninku a kdy je zařadit. Určitě nezapomeňte do tréninku zařadit i nějaké kompenzační cvičení, abyste předešli zranění. Silový trénink má místo především v zimní přípravě, ale poslední dobou se používá i v průběhu sezóny. Místo dlouhého vytrvalostního víkendového běhu můžete zvolit například cyklistiku a v zimě je fajn zařadit běžky a skialpy. Těmto doplňkovým sportům se ale vyhněte týden před závodem, aby se tělo mohlo soustředit opravdu jenom na běh. V dnešním videu jsme pro vás dali dohromady pár tréninkových tipů pro zaběhnutí 10-kilometrového závodu. Už víme, proč je 10-kilometrový závod dobrá volba, jaké tréninkové jednotky do přípravy zařadit a jak vybrat ideální tréninkový plán. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Sdílejte, lajkujte, odebírejte náš kanál a Sportozdar!